Dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Dneska si hrajeme minihru s názvem Skywars. Je to na kanálu Zaplay, takže doufám, že si tuto minihru užijete a doufám, že zanecháte i pozitivní hodnocení. Takže jdeme na to, jsme na serveru hypixel.net, máme kit Enchanter, ale většinou ho ani nepoužívám, protože když se začnete enchantovat, tak na vás někdo vletí zezadu. Wow, máme meč Harkness 1, což je, myslím, že dosti dobré. Máme i dobrou výbavu, takže doufám, že se nám bude dařit. A my jdeme na to dobře, vybavíme se tady takhle a můžeme jít pomalinku, ale jistě nahoru. Koukneme, kdo a co je tady. A tady nějaký týpek chce jít na mě. Yes! Zhodili jsme ho, dámy a pánové. GG! OK. Tak, on se myslel, že mě tady zabije, ale tak jako, že nedal to, protože já jsem profi skills bitches. Dobře. Tak, já uvažu, kde bychom mohli jít. Já se tady vrátím na malý ostrov a půjdeme tady na tenhle, co už je možná na středu, nebo možná ani ne. To je nějaký tady spojovací ke středu, takže takhle postavíme se, hop, a jsme tady. Wow, teďka to mi nějak úplně nějak vrátilo, no ještě, že jsem rád, že mi to ještě nezhodilo dolů. To bych byl opravdu až se naštvaný, no. Teďka asi vyplaveme nahoru a můžeme tam jít, že jo, proč ne? Tak, plaveme, no dobře, teďka jsem se málem přizabil, ale tak OK, jdeme nahoru. A on mě se střelil dolů. OK, dámy a pánové, jsme na další mapě ze Skywars. A tam v té mapě mě někdo se střelil, když jsem plul nahoru. Tak snad teďka se nám bude dařit lépe, takže a vybereme si všechny česty. A přes ten text jsem neviděl, co tu máme za věci. Takže máme Sharp 1 meč, na něj máme i normální Diamond meč. Což myslím, že se nám ani nějak nebude hodit, ale spojit. Ale zase nemáme kovadlinu, no, takže... OK, takže zase naše plány byly zhaťeny, OK. Tak, tady si dáme, no možná, ale můžeme zkusit ty lahvičky, jestli by nám nepadl lepší enchant. Takže jdeme si rychle vyházet ty XP lahvičky, jsme na mapě Ageis. Tak, ještě máme půl staku. Wow, máme jakože docela hodně těch XP lahviček. Mohli bychom mít 30. level, což samozřejmě nebudeme mít, že jo? Tak, já si tady takhle postavím ty knihovny. Tak, profesionálně. No tak aspoň máme knockback, aspoň můžeme odhazovat někoho, no, dobře. Tak, players left se, jo, ještě 7 hráčů, nice. Tam je jeden typek a snaží se mě jakože odstřelit, nebo já nevím jakože o co se snaží. Kdyby on sledil, dámy a pánové, to by bylo hodně velký štěstí. Hodně velký štěstí, protože kdyby, tak to by bylo fakt super. Ale on, to se nedá říct, jako kurva on jde tam. Kdybych já měl teďka ty koule, sakra, kdybych já měl ty koule, tak to by bylo nejlepší a mohl bych ho teďka takhle se střelit. Aha ne, on je už tam na středu a bude teďka tady střílet jako frajer po mně. Velký kluk teďka tady jako bude po mně takhle střílet nubsky. Už šel na střed. Jo, už šel na střed, takže my si teďka rychle takhle dostavíme na střed. Tak, máme meč a jdeme na ně, je vykilli. Yes! Já jsem vyhrál! Yes! Dámy a pánové! Jo! OK, dámy a pánové, jsme na další mapě, doufám, že se nám bude dářit jako v té minulé, protože v té minulé jsme si vyhráli tu mapu. Dal jsem poslední člověka, který tam byl, takže to bylo fakt brutální a budu rád, kdybychom mohli takovéhle skore zopakovat. No máme Sharpness 1 meč, ale stoneovej, no. Nevím, jestli tohle teďka už bude úplně to vítězný vybavení. Nevím, jestli to už bude lepší, takže OK, my se vyzbrojíme teda. Máme sice lepší brnění, ale není to co ono, čo to bývalo, hej? OK, trochu slovenštiny tady. OK, já půjdu tady na tohohle týpka rychle. Aha, on tady ani nikdo není, OK. Why not, vezmeme si věc, tady asi nikdo nebyl. OK. On je zabil, ale bylo to fakt hustě. Hustě no, mu zbyly 4 hápka. OK, my jdeme na další mapu. OK, jsme na další mapě a mapa hned aj začala, jsme na mapě, hau. Tak doufám, že nás nějak nesklame a jdeme na to. Potřebujeme vybrat tady věci a potřebujeme mít dobré věci. No, takže tady už jsme si to zajistili, že máme blbé věci, OK, no, takže budeme se snažit. Ještě jedna, veruji, a máme Sharp 1, meč, dámy a pánové, žeby. Také mají dobrý brnění, nice. Tady, tak, vajíčka. Tak, dobrý. Wow, celkem dobrý věci, dámy a pánové, takže zkusíme.
zkusíme se nějak dopravit tady k tomuhle týpkovi. Jo, on šel tady k tomu týpkovi, tak my jdeme pro následovat týpka, okej. Okej, pojď. Cože? Ne, on mě dal! On mě dal, co to bylo? Ty vogo, mu musel zbyt úplně malinko hapek. Nějaký Jack, počkejte, já se chci být na toho Jacka. Ty vogo, on mě byl malo hapek, ale už jsem alkohol nebyl. OK, my jdeme na další hru. OK, dámy a pánové, jsme na další mapě. Doufám, že už to bude teďka lepší. Dal bych sem si ještě tuhle mapu a ještě další, aby to nebylo zase úplně nejkratší, že jo? Pak až to se stříhnu, tak aby to nebylo úplně krátký. No uvidíme. Tak zatím tady máme celkem jakoby hodně na nic věcí. Máme sice jídlo fajn, máme prut fajn, no dobře. Ale chtělo by to ten Diamond Sword. Ano, máme ho tady. A chtělo by to ten Charbet na Sword. No dobrý, tak teďka už to zase takhle nevyšlo, jak jsem si myslel. Ale jsme full iron, takže to je jakože fakt dobrý. My si tady hodíme bloky, hodíme si tady ty koule. A myslím, že můžeme jít nahoru. Nejsme vůbec, ale vůbec špatně vybavení. Jo, tam se týpek staví. Hop, pěkně dolů, kamaráde. Čau, čau. Tak, jdeme dál. Zkusil bych jít tady k tomu, no jít, postavit se tady k tomuhle panáčkovi, máme tady k němu cestičku, ale on už zase šel pryč, nebo tady ani nikdo nebyl. Aha jo, tady on zase byl, Sharpie Damage, dámy a pánové, naše prosba byla vyslyšena. Okej, okay, nice, takže tak, ale bylo to tady nějak zastavený, takže nechápu proč, no. Okej, okay, týpek asi tady zemřel bolestivou smrtí, hřib, tak jdeme tady dál. Ty kráso, co to bylo? OK, dámy a pánové, jsme na další mapě, to ta stejná, co jsme teďka hráli, a tam ten týpek mi zastřelil, když jsem se už stavil na ten střední bod, no, střední ostrov, když už to takhle řeknu, a on nás tam se střelil, že jo, dobře. Snažili jsme se, ale tak on nás se střelil. Dobře, budeme dělat, že jsme se poučili, tak jdeme tady dolů a vylutujeme tady ty čestky a budeme se modlit, no dobře, chtěl jsem říct snažit, ale tak my máme opravdu takový blbý věci, jo. Fakt máme takový blbý věci, prostě pánku, tak. Jdeme nahoru, konec kytání. Ahoj from the other side. Ahoj from the other side. Nějakou, tak ty jsi to teďka úplně dokonale vymyslel. Sleď. Co to bylo? What the fuck? No dobře, dámy a pánové, on nás zabil, takže doufám, že se vám tato hra, tento let's play líbil. Doufám, že zanecháte like jak na tohle video, jak odběr na tohle video a odběr na tento kanál za play. Zanechte pozitivní komentář, pokud se vám moje tvorba natolik líbí, tak zanechte odběr i na můj kanál. Už ho postupně rozjíždím. Takže děkuju za zhlédnutí videa. My se uvidíme někoho dalšího. Tak zatím ahoj.